Celkem mě překvapilo, kolik z vás mě žádalo, abych jeden z dalších dílů obludného obludária zasvětil trojhlavému psovi. Toho jsme měli možnost zahlédnout v celém příběhu Harryho Pottera pouze na pár minut, a tak jsem nečekal, že zrovna tohle vás bude tolik zajímat. Přímo v knize či filmu se nám nedostalo nijak velkého množství informací o tomto kouzelném tvorovi a tím je pochopitelně ovlivněna i délka tohoto videa. I tak se mi ale podařilo něco málo o psu Chloupkovi vyčenichat. V podstatě se můžeme skutečně bavit pouze o jednom konkrétním trojhlavém psovi, Hagridovu mazlíčkovi Chloupkovi. Kromě Kamene mudrců totiž žádná další kniha ze světa čar a kouzel neobsahuje ani zmínku o tomto trochu přerostlém nejlepším příteli člověka. Nejpřekvapivější je ovšem to, že zmínku o něm nenajdeme dokonce ani v učebnici Fantastická zvířata a kde je najít. To by se sice dalo vysvětlit tím, že s trojhlavými psy se Mlok Scamander nikdy nesetkal, a taky to může vypovídat o jejich vzácnosti. Přijde mi to ale přinejmenším podivné, a tak na rozdíl od ostatních dílů tohoto pořadu, nemám k dispozici příliš mnoho různých zdrojů. Původ trojhlavých psů bude pravděpodobně v Řecku. Sám Hagrid Harrymu řekl, že Chloupka koupil od nějakého chlápka z Řecka, se kterým se seznámil v hospodě. A abyste si nahoru nemysleli, že to dedukuju jenom z této věty, nastíním v další části videa souvislost s touto zemí. Kromě tří hlav je ale Chloupek v podstatě obyčejný pes. Nezdá se, že by měl nějaké další kouzelné vlastnosti. Rozhodně ale disponuje velkou fyzickou silou, to ale v podstatě zapříčinuje jeho váha a velikost. No ale tři hlavy se rovnají třem tlamám, trojici velkých zubů a ty se do vás můžou kdykoliv zahryznout, o čem se nedobrovolně přesvědčil například Snapeova noha. Jestli si takového pejsánka můžeme jednoduše ochočit, je těžko říci. Hagrid byl jako chovatel fantastických zvířat dost nepředvídatelný. A přestože by akromantule neměla být ochočitelná, jemu se podařilo navázat skutečný vztah se svým mazlíčkem Aragogem. A z tohoto hlediska tedy nemůžeme předpokládat, že by bylo snadné naučit trojhlavého psa poslouchat na slovo, hlídat dům nebo nosit noviny. Rozhodně ale můžeme říct, že by patřil do některé z kategorií ministerstva kouzel, které značí, že je tvor ochočitelný, protože to evidentně jde. Já osobně bych ho řadil do kategorii asi 3, možná 4 X, přeci jenom potřebovali bychom více informací, rozhodně ho ale musí zvládat kouzelník, který má nějaké zkušenosti s kouzelnými tvory. V případě Chloupka pak známe alespoň jednu slabinku, kterou nevím, jestli je dobré paušalizovat na ostatní psy téhož druhu. Chloupek totiž usínal při zvuku hudebních nástrojů, což mohlo narušiteli, ale třeba i cvičiteli, zaručit bezpečný průchod kolem něj, nebo starost o něj, nebo prostě jakékoliv cvičení. Tím myslím, že mu mohl dát třeba náhubky nebo něco takového, samozřejmě ve spánku asi cvičit nemohl. Jestli by tato taktika fungovala i na ostatní trojhlavce, se s jistotou říct nedá. Víme, že v případě Chloupka zafungovala očarovaná harfa, kterou využil Quirrell. Ten správný efekt mělo překvapivě ale i pískání na flétnu, kterou Harry dostal od Hagrida k Vánocům. Harry na ní hrát neuměl, ale zjistil, že nemuselo jít ani o skutečnou melodii a na psa to fungovalo dokonale. Co se stalo s Chloupkem po zničení Kamene mudrců, rovněž zůstává záhadou. Hagrid ani nikdo jiný už se o něm po zbytku příběhu nezmiňuje, takže ho pravděpodobně nikde v kleci či přivázaného u boudy nemá. Je možné, že byl prostě vypuštěn do zapovězeného lesa, nebo navrácen do své pravlasti Řecka. A když už jsme u toho Řecka, jistě i vás mohla trknout do očí nápadná podobnost tohoto tvora se strážcem podsvětí, tedy psem Kerberem. Kerberos bývá popisován jako obrovský pes, někdy se dvěma, většinou ale se třemi hlavami. Na rozdíl od tvora v Harry Potterovi, měl mít ale i dračí ocas, jedovaté sliny a podle některých zdrojů mu měli z různých částí těla vyrůstat jakoby hadi. Je ale nutno říci, že popis Kerbera v mytologii se častokrát různí, a tak jste možná mohli narazit i na jinou informaci o něm. Chloupkovu náchylnost hudbu pak můžeme také tak trošičku vysvětlit podle tady těchto řeckých příběhů. Tentokrát o pěvci Orfeovi, který svým zpěvem dokázal psa očarovat natolik, že ho nechal projít do podsvětí, odkud chtěl vrátit k životu svou ženu Euridiku. Dost ale toho jiného tématu, no ale bohužel se nemáme moc k čemu vrátit. O tomhle chlupáčovi toho moc nevíme. Ať jsem pátral, jak jsem pátral, nepodařilo se mi najít více informací, které bych vám mohl o tomto trojhlavém psovi sdělit. A ani netuším, jestli jste se v tomto videu dozvěděli něco nového. Pokud ne, tak aspoň doufám, že vás ho bavilo poslouchat a že vás nemrzí, že jste ho třeba poslouchali až sem. A pokud vás to tedy skutečně nemrzí, moc by mě potěšilo, kdybyste tomuto videu dali like, případně odběr. Samozřejmě můžete mrknout i na další videa, které už na kanále jsou. A já budu jenom rád, když se uvidíme u nového dílu obludného obludária, Potterovy hodinky, magické sedmičky nebo prostě čehokoliv, co tady na tento kanál vytvořím. Kdo si zvolí temnou stranu? Kdo si zvolí temnou stranu? Kdo si zvolí temnou stranu?
temnou stranu skončí v Azkabánu. Hej, hej, bradavice, hej, hej, bradavice, hej, hej, bradavice, škola čar a kouzel.